Zdravím přátelé u dnešního videa z Farming Simulatoru 22. A dneska je to nejspíš předposlední video z farmingu, jelikož už tady máme všechno a už tu nemáme skoro co dělat. Každopádně dneska teda půjdeme si udělat poslední ty továrny a půjdeme si zkusit prodat všechny ty produkty, které tu máme, aby jsme věděli, jestli se to vyplatí nebo ne. Já jsem si tu šetřil krásně víno, to jsem vůbec neprodával, to samý i s olivama. Olivový olej taky tady máme několik palet, takže to taky prodáme, tohle co? Jo, to je nábytek, jo. Tak tady toho nemáme moc, protože jsem byl línej sklízet to dřevo, ale... Ty jsi ten největší koko. Zkusíme schválně taky prodat ty dvě palety. No tady ten cukr nebo mouka, cukr, všechno, tak to necháme, jelikož to potřebujeme tady na tohle. A tady už máme krásně chleba a dneska si vlastně prodáme, nebo spíš začneme vyrábět tady dort. Jelikož vidíte, že jsem se neflak a doplnil jsem suroviny. Chybí nám teda už jenom mlíko, což když se tady půjdeme podívat, tak tu máme krásně tady ten traktor s cisternou a my sem pojedeme trošku divoce. Naplníme to, moc jsme toho teda nenaplnili, ale to by mělo aspoň na možná jeden dort stačit. Ještě, aby jsem tomu trošku pomohl, tak tu dokoupíme zbytek těch ovcí. What? Bro, what are you talking about, man? Takže tu koupíme tady 20 švýcarských hnědých, 20 tady krásně tady těch milek, 10 angusků, nebo co to je angus, ano angusu. A 10 tady limousinských. Tak a máme plnou farmu a plnou farmu i kráv. Takže doufám, že teďkonc budou vydávat nebo dělat to mlíko rychleji, aby jsme nemuseli čekat. Takže sem krásně dáme mlíko. Ukaž, kolik tam toho máme. No, 1350 litrů a je to tak nějak ani do čtvrtky. No, chce to toho strašně hodně, každopádně. My už to teda můžeme zaktivovat a teďkonc se už bude tady dělat dorty krásně. Na to se opravdu těším, každopádně teďkonc bych chtěl najít takovej ten vovejk jeden. No a koukám na to a nejspíš, já nechci kecat, jo, a nechci říkat, že jsme ho prodali, když ani nevím, jestli jsem ho vůbec prodal, ale každopádně ho tu nemůžu nikde najít. Jo, já už vím, kde je, my ho máme krásně tady na bavlnu. Takže uděláme teda jednu věc a to, že si postavíme tady přádelnu, jo, to je docela velký, takže přádelnu bychom mohli postavit někam sem. No a vedle toho bychom hnedka mohli postavit tady krejčí a opět dáme tady asfalt. Takže ještě tady donaložím tady zbytek, jinak koupil jsem si, kdybyste nevěděli, tady ten malý traktůrek, teda nakladač. Takže já tady krásně naložím zbytek tady krásně, to je tý bavlny nebo co to je. Tak máme to, takže upevníme to pro jistotu, no pro jistotu by to i tak spadlo. A teďkonc jedeme krásně tamhle do tý přádelny nebo jak se to jmenuje. No, ty budovy vypadají fakt luxusně, takže to dáme takhle jesem. A ukaž mi to, máme to teda jeskaninu a vlna, tkanina, bavlna. No, takže z tady toho 10 000 litrů to bude chtít malinko asi víc. A tady chci jenom tkaninu, takže tu dáme tkanina, vlna, jelikož máme jenom vlnu. Potom, když tak můžeme dělat bavlnu, to není problém. Jinak, pokud jste si nevšimli mýho bankovního účtu, tak jsem zase trošku hrál, ale ty peníze mají být úplně na něco jiného, na ten poslední díl, kde si... No, uvidíte sami. Každopádně jako první si tu dáme chleba. Tak, chleba teda už máme celý naložený, nic víc už tu není. Máme tu 375 litrů, což za chvilku teda budeme mít další, ale každopádně my půjdeme prodat tady ty 4. Půjdeme se podívat, kde to je za dráž. Tady v kategorii, nebo spíš v potravinách to je. Což potraviny jsou tady, koukám. Což netrvalo dlouho a jsme hned tady. Tady máme nějaký nákupák, nebo co to je. Každopádně typu, že to máme odvést sem. Yes, a za 4 palety chleba dostaneme 11 577. No, upřímně jsem čekal asi víc, i když za ty 4 palety to možná je dobrý, kdyby jsme měli třeba celý ten vozejk naplněný těma chlebama, tak si myslím, že dostaneme o mnohem víc. A třeba 40, možná 50 tisíc bychom mohli za to určitě dostat.
No a jako další tady máme krásně nábytek, kde bohužel máme jenom dvě palety, takže uvidíme, co za ty dvě palety dostaneme. A zase prodává se to za nejvíc v potravinách. No a dvě palety nábytku prodáme za 6800. OK, to si myslím, že není špatný. Když bychom měli třeba celý ten vozejk naplněný těma paletama, tak si myslím, že 50 000 z toho určitě dostaneme. No a jako další tady máme olivový olej. One eternity later. Tak jo, máme to teda naložený a koukneme, kam to teda povezem. Za nejdráž se to prodává ve fast foodové restauraci. OK, OK, takže tam jedeme. Tak jo, jsme teda tady, ukaž, za kolik to prodáme. A prodali jsme to za 23 800. Dobře, tak 26, ještě jsme tam měli jednu paletu. 23 800 za 6 palet není špatný. Určitě jsem to čekal horší, každopádně teďkonc nás čeká vinná réva, neboli víno, neboli hroznový džus, takhle. Tak, máme to teda po delší době, tyjo. Koukneme, kde se to prodává, teď ty ceny jdou docela dolů, ale nejvíc se to prodává tady v Jones Farmer Market, což je tady daleko, no takže na to prdím. Dáme si tu radši Red Marble Bowling Restaurant. Ty ceny nejsou zas tak od sebe daleko, jo, takže to je asi jedno. Tak jo, jsme teda tady a koukneme teda, za kolik se to dá prodat. Skoro celá paleta, zatím máme 10 400. Koukám, že mi tady nevzalo tohleto, tak to prosím taky vem. A za tohle je 3680. Teď si úplně nepamatuju, kolik byla ta první cena, ale myslím si, že za skoro celé vozejk, nevím. Koukám, že tyjo, tkanina má pěkný barvy, ty krásy, to je dost pěkný, tak hezky barevný. No a poslední nám zbývá tady dort, jelikož jasně, mohli bychom prodat cukr, mouku, určitě taky za to bude dobrá cena, ale já to používám na tyto suroviny, takže to prodávat nebudu. No a koukněte se na to, ty krásy, to je dort. Lahodnej, tyjo, dal by jsem si, neříkám nic. Nice. Tak já ještě udělám jednu věc a to je takovou, aby jsme nemuseli čekat, stejně asi budem, ale dáme sem krásně tu tkaninu a ze dvou palet, což znamená 2000 litrů. Máme takovýhle kousíček, uvidíme, jestli to bude stačit na výrobu nějakého toho oblečení. Takže naložíme teda poslední surovinu, nebo poslední, ještě bych chtěl udělat to oblečení, ale nevím, jestli to stihneme. No teda nevím, proč se mi tu nechce spanovat, a už, dobrý. Ale já nechci bohužel chleby, já chci něco jiného, já chci dorty. Máme tam ještě přes 1000 litrů dortů, takže bychom tam ještě měli něco mít. Yes, tady máme krásně další dorty. No a to je asi všechno, jelikož už tu moc toho nemáme a spíš asi za chvilku bude chleba než dort. Takže prodáme to, co máme, co znamená 4 palety. No a dort se nejvíc prodává tady ve fast foodové restauraci. Tak a za kolik prodáme tady 4 palety dortů? Za nějakých skoro 10 000 dolarů nebo eur nebo co to je. No tady jsem asi taky možná čekal víc. No a tohle byly tady ty plodiny z továrny, kde jsme všechny prodali. Některé plodiny nebo některé produkty jsou výnosnější a některé zase málo. Tak a ještě jako bonus tady zkusíme prodat dvě palety toho oblečení. Ať to máme takový komplet, takže oblečení 15 000, OK, potraviny, dobře, dobře. Tak mi ukáž, za kolik prodáme tady ty dva za 30 000 eur. No dámy panové, tak asi máme jasný biznis. Kam se hrabě, tyjo, dort nebo chleba, tohle je teprve výdělek. No takže tohle bude asi nejvíc výdělečný, co může vlastně být, takže to má. Máme jasný, já jdu asi sázet bavlnu a jdu se starat asi o ovce, protože tohle je fakt pecka. Škoda, že jsem to nevěděl dřív, že to vím teď už ke konci sérii. Kdybych to viděl, tak bych to dělal jenom na tomhle a myslím si, že bych byl hned za chvilku asi největším boháčem. Takže oblečení za mě asi vyhrává tuto soutěž jakoby. Pak bych dal asi ještě vajíčka, taky se dobře prodávají. Takže jo, máme postavenou každou továrnu, co můžeme, ne jako úplně. Určitě tady můžeme postavit i bioplynovou stanici, ale to nám je asi úplně k prdu.
No a pak nám tu chybí poslední továrna na obiloviny, kde z toho můžeme prodat obilniny. Za to dostaneme 4617, já bych to asi tady už nechal. Jako určitě základní vývoj tady té hry jsme si ukázali, co a jak. Jak pořádně rozjet biznis a jak pořádně vydělávat, už víte. No a do příštího videa zkusím nahrávat ještě víc peněz a možná nám to bude stačit, uvidíme. Každopádně v příštím videu máte se určitě na co těšit, bude to zajímavý. V příštím videu to prostě bude velký a bude to zakončení tady té série. Tak jo, doufám, že se vám tohleto video líbilo. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi za jeho neskutečnou podporu. Dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.